beseda je nazvána, byla nazvána programu Současnost českých židovských obcí s podtitulem Beseda se zástupci židovských obcí z Prahy, Brna a Olomouce. Není slyšet? Tak ještě tak poprosíme technika, aby to trošku zesilil. Špatně jde, když slyšet. Tak já budu mluvit hlasitě, nebo dám se trošku blíž, to bude asi lepší. Takže zástupci židovských obcí z Prahy, z Brna a z Olomouce o jejich každodenních starostech i radostech. Ze začátku jenom řeknu jeden časový rámec. V začátku bych třeba 20 minut se budu ptát já, to dostanete prostor vy. Paní Marta Malá z Prahy bude muset nejpozději v 18 hodin odejít, ale klidně potom uvidíme podle situace vašeho zájmu, že pokračovat ještě třeba půl hodinku dále. Takže můžeme tady být plus minus do půl sedmé, do sedmé, uvidíme, jak se budete ptát. Já teda představím účastníky diskuze, respektive představím i sebe, jmenuji Zdeněk Krajcar, pracuji jako dramaturg divadla Hobby Olomouc, které pořádá židovské kultury. Tady po mé levici je paní Marta Malá, členka reprezentace židovské obce Praha a Rady federace židovských obcí a také je ředitelkou nadačního fondu obětem holokaustu, tak ji tady vítáme u nás, Olomouci. Dále paní Taťána Pelíšková, členka představenstva židovské obce Brno a místopředsedkyně Federace židovských obcí v České republice. Taky vítáme v Olomouci. A rovněž vítáme na pódiu tady v Mozarteu místního předsedu židovské obce Olomouc, pana Petra Papouška, který je současně předsedou Federace židovských obcí v České republice a členem výkonného výboru Světového židovského kongresu, respektive jeho místopředsedou, takže rovněž vítám. Nevím, nakolik z vás, nebo kdo z vás zná reálie nebo běžný život židovských obcí, já ne až tak moc, ačkoliv jsem třeba s Petrem Papouškem v rámci organizace festivalu často v kontaktu, tak bych možná poprosil nejdříve, jestli by každý z našich diskutující tady nějakým způsobem přiblížil tu jejich obec, ze které pochází, ve které se nějak účastní toho života, tak poprosím nejdříve dámy. Mám začít já? Dobře, jsem nejstarší, tak já začnu. Tak. Já tedy jsem ze židovské obce Brno. Máme asi 280-290 členů zhruba, protože samozřejmě ten počet členů kolísa. Bohužel z různých důvodů někteří odcházejí a některé děti se zase rodí a tak dále, takže není to úplně přesné číslo a úplně přesně si je také nepamatuju, ale je to prostě mezi 280 a 290 lidmi. V podstatě v současné době většina, ale to bude úplně stejné i u ostatních obcí, členské základny jsou seniori. Máme poměrně silnou střední generaci, která už teď trošičku se přesouvá do mladšího seniorského věku. A co jsme rádi, máme i mladé lidi, ale není jich bohužel mnoho a máme několik dětí. Takže ono, myslím, jak si statisticky řečeno, přesně si to nepamatuju, ale takhle nějak zhruba to u nás v Brně je. V současné době já nevím, jestli mám říkat o aktivitách té obce. Určitě, nebo by to fajn, kdyby se trošku přiblížila váš život v obci. Takže ty priority jsou v celku dány a já si myslím zase, že se obracím tady na kolegy. To znamená zajistit seniorům důstojný život a péči, samozřejmě zejména přeživším seniorům, kteří přežili holokaust. A samozřejmě se zabýváme také mladými lidmi a dětmi a tě prostě zabezpečit v rámci možností tedy nějaké vzdělání, informace o judaismu a prostě otevřít ty dveře do té obce, která by neměla být pouze institucí, ale v podstatě je to takový druhý domov a je to taková rozšířená jaksi sociální síť a vazba, která pomáhá v nejrůznějších životních situacích. A tedy to jsem trošičku pominula, tak je to základní, protože jsme židovská obec, dříve židovská náboženská obec, když teď máme třeba Brno
jaksi modifikovaný název, ale pořád ta složka jaksi náboženská samozřejmě určuje život a atmosféru v té komunitě. Takže to je tak. A kdybyste třeba jenom tak schematicky stručně pro nás laiky, kteří nejsme Židé, nejsme účastníky toho života obce, kdybyste se třeba nějak vymezila vůči Praze a Olomouci, jaké třeba jsou mezi vámi rozdíly, třeba co se týká činnosti nebo třeba i zaměření? Asi tím, že jsme poměrně malá obec, nebo relativně malá obec, protože mezi ty naše členy patří i lidé třeba, kteří žijí v okolí Brna a v části Moravy, protože vlastně jsme následnickou obcí po zrušení 42 židovských obcích v okolí, které tedy už nebyly obnoveny nebo částečně byly obnoveny po válce, ale vzhledem tedy k demografickým momentům a politickým a tak dále, tak vlastně už v okolí nejsou vlastně žádní Židé a není možné znovu obnovit, máme jenom hřbitovy a synagogy, takže i tihleti lidé patří do naší obce, nebo kteří se odstěhovali. No a teď nevím, co jsem chtěla říct, takže to je vážné. Já už nevím, co jsem se ptala. Já si vzpomínám, že pan profesor Kunz, tedy etnolog, když měl přednášku, tak vždycky říká, ale to nevadí, tak já řeknu něco jiného, ale mu bylo teda 85, takže... No tak já se teda zeptám ještě to bylo... Jo, na tu činnost byste se tam, na ty aktivity, že? Je to tak? Jak se myslíš? Bylo to vymezení po Olomouci, nějaký rozdíl. Jsem se zacyklila trošičku. No a vzhledem k tomu, že my jsme tedy relativně jako malá obec a všichni se mezi sebou známe, obzvlášť ta střední a střední starší generace, tak známe naše rodinné vazby, známe naše dědečky a babičky, známe jaksi nás, tu generaci, tedy dejme tomu moji generaci našich dětí a jejich dětí, takže ty vazby jsou poměrně jakoby úzké a docela jako spolu, tak bych řekla, pěkně stárnem a snažíme se spolu žít, víme o sobě. A já si myslím, že to je jakoby velká divize, protože ta rodina není velká. V tom bych řekla, že má takovou trošičku rodinnou atmosféru, když to přece na pražská obec toho Brna, tak většina z nás si vybaví, že existuje pražský a celorepublikový nebo zemský rabín v Praze, aktuálně pan Sidon. Ale asi ne už každý ví, že vlastně i v Brně je rabín. A tak jestli třeba vzpůsobíte, jak je třeba, proč? Může být rabín všude nebo na více místech, nebo jak to funguje v rámci toho systému těch věcí? Možné je všechno samozřejmě, protože podmínky jsou nestandardní, vzhledem tedy jako k historickým událostem, vzhledem k tomu, že prostě mladá generace neměla kontakt s náboženstvím a tak dále, tak prostě situace může být jaksi nejrůznější, takže i a samozřejmě vždycky komunity měly rabíny a kantory a navíc upřímně řečeno, když se sejde miňan, čili 10 dospělých mužů, tak si pánové jaksi vystačí a prostě nepotřebují, protože kdokoliv z nich může vést bohoslužby, což je tedy taky jedna z podmínek pro to, aby vůbec mohla vzniknout jaksi židovská obec a ustanovit se, aby byla života schopná. Takže my máme v Brně rabína, samozřejmě pro obce je lepší, když ten rabín je ne na to třeba jenom, aby vedl bohoslužby, ale v podstatě i ve funkci, jak tu další dimenzi, tak tedy v Brně rabína máme. Je to pan Šolomo Kučera? Šolomo Kučera, ano, ale samozřejmě spolupracujeme i s pražským a zemským rabinátem a v případě potřeby nebo nějakých mimořádných událostí nebo naopak, tak k nám přijíždějí hostovat i rabíni z Prahy, ale i ze zahraničí, anebo si prostě někoho vypůjčíme nebo objednáme. Ale dalo by se říci třeba trošku analogicky k historii, než dám teda slovo do Čech, že to je něco jako na způsob zemského moravského rabína. Uvozovkách samozřejmě to. Já bych to tak jakože působí více asi na Moravě, ne? Nebo pro působí obce, konkrétně v Brně. Nepůsobí ještě, v občas, ještě na rozdíl možná od třeba jiných jaksi církví, tak ten rabín je v podstatě zaměstnanec obce. Obce. Takže třeba nevypomáhá třeba způsobá Olomouci nebo Ústravě. Když by byla potřeba, tak určitě by mohl by pomoci, ale... Tak byl tady jenom dvakrát na pozvání. Ale stejně tak třeba my, když máme kontakty třeba do Anglie, když jsme měli kontakty, tak přijel pan rabín Goldstein třeba
neuzavíráme si, protože vždycky je to zase nový impuls, nový moment a je to inspirativní. Já si právě myslím, že když vlastně jsou dva takové rabíni, kteří jako více na ně fungují v rámci obcí, že třeba víc má působnost na té Moravě, že třeba pomáhá těm obcí na Moravě a ten pražský, že třeba víc Čechů. Tak my jsme tady vlastně dvě plus Ostrava, takže... Myšlenou účel je zaměstnanec brněnské obce a Federace židovských obcí má pro Moravu jednoho kantora, který vlastně se propůjčuje do Brna, do Olomouce, do Ostravy, ale šlo mu je vlastně jenom pro... To židovskou obec. Ale není pro, pokud je něco a někdo si ho vyžádá, tak se můžeme vyskutit. Když je potřeba. Děkuji. Tak poprosím ještě o charakteristiku paní Martu Malou, přiblížení života pražské židovské obce. Já pocházím... To slyšet? Já pocházím původně z Liberce, takže znám i libereckou židovskou obec, která patří mezi ty nejmenší obce. A vlastně na studiích jsem byla v Praze a protože jsem poznala pražskou obec a možnosti, které ta pražská obec nabízela, tak jsem zůstala v Praze, kvůli obci především. Takže mám znalosti s obou těch obcí, tak kdyby vás zajímal Liberec, tak můžu říct něco málo o Liberci, který čítá asi 60 členů. Ale pražská židovská obec patří, teda je to největší obec v České republice a co do počtu členů, tak má zhruba kolem 2000 členů. Zhruba, já jsem říkala dopoledne, co jsem měla na tom povídání, tak asi 1800 registrovaných členů, přičem se počítá, že v Praze žije tisíce dalších Židů, kteří nejsou registrováni v obci. Pražská obec má poměrně bohatý široký spektrum služeb, který nabízí svým členům, ať už to vezmeme od té náboženské stránky, kdy teda vrchním pražským rabínem je zemský rabín Karol Efraim Sidon. Pražská obec má svůj rabinát, který vlastně je k dispozici všem židovským obcím a zajišťuje podle potřeby úplně všechno od narození, od obřízky, teda od narození, ne, od takový služby ještě zatím neposkytený, od toho nebyla. Ale od obřízky teda až po vyprovázení zemře, až po pohřby, a myslím, že i rabín Sidon jezdí na Moravu pohřbívat. Když je potřeba, v Brně asi šlo mu kučera. Takže co do náboženských aktivit, tak je tam široký spektrum, přičemž rabinát je ortodoxní, ale v Praze je několik ku deseti dalších organizací, různých směrů náboženských, od židovské liberální unie až po konzervativní směr a reformní. Takže vlastně člověk v Praze má poměrně dost na výběr, kam chce patřit a kam může přijít se pomodlit nebo být součástí jaký společenství, takže to co do náboženství. Potom pražská obec má samozřejmě, tak jak říká Táňa Bylíšková, rozvinutou široký spektrum služeb pro přeživší Shoah, holokaust, tak nabízí od sociální pomoci po zdravotní, psychologickou péči až po rezidenční péči. Pražská obec má svůj vlastní domov seniorů, má zároveň taky svůj vlastní domov seniorů, který je permanentní pečovatelskou službou. Zároveň taky slouží nejen pro přeživší holokaust, ale také pro potřebné, pro všechny potřebné členy. Pražská obec se stará o celou řadu židovských památek, protože ta pražská obec má široký, tak jako Brno lokálně, tak ta Praha má velkou působnost územní. Pražská obec spravuje kolem svých 150 židovských památek, přesto hřbitovů, několik desítek synagog a dalších těch rabínských domů nebo těch hřbitovních domků. Takže má vlastní organizaci Matanu. Matana znamená hebrejský dar a ta Matana pečuje ve správě budov a hřbitovů o všechny židovské památky, které patří obci, a současně pečuje taky o památky, které patří Federaci židovských obcí. Dál potom obec se snaží vzdělávat své členy, poskytovat jim potřebné všechno to, co považuje za vhodné. V posledních letech dochází k velkému boomu. Je na obci spousta malých dětí, že pražská obec teď již, já nevím kolik, pátým, šestým rokem provozuje několik židovských školek, které jsou úplně kapacitně plné. Pražská obec taky založila v roce 1997
svoji vlastní školu, Lauderovy školy se jmenuje ta škola dneska, má teda součástí Lauderovy školy je školka, základní škola a víceleté gymnázium. A už teď nevím. Tak děkujeme za představení Pražské židovské obce a poprosím Petra Popouška, aby představil stručně židovskou obec Olomouci a zároveň jako předseda Federace židovských obcí v České republice, aby trošku přiblížil tu zprávu nebo to, co obnáší ta jeho činnost tak nějak celkově v celé republice. Tak já můžu říct, že Praha má 1628 členů a Brno má 300. To nasypá měď. Já jsem si dneska četl tabulku, takže náhodou se mi to hodil, ale úplně náhodou mi to přišlo e-mailem. Protože federace vlastně dostává informace z těch obcí, kolik mají členů, takže to je... Předseda se to učí nás. No, je to občas třeba vědět, no. Ale dá se říct, že ta olomoucká obec má stejné starosti jak ta brněnská obec a jak ta pražská, ale jenom vlastně ty starosti se liší od toho, jak ty obce jsou velké. Ale ty problémy jsou většinou stejné. My tady v Olomouci máme teďka už nemáme 150 členů v dnešní době a máme náboženský program, pravidelné bohoslužby, máme sociální oddělení, takže se staráme o naše starší členy, především o přeživší. Máme i program vzdělávání pro děti s rodinami, který je financovaný nadačním fondem obětem holokaustu. A samozřejmě podělíme se na různých aktivitách i kulturních, takže odpovídá ta velikost naší obce, odpovídá tím starostem. Samozřejmě většinou tím každodenním obyčejným chlebem je, jakým způsobem, jaké aktivity chceme mít a jak je chceme financovat a kdo je zorganizuje. A to řešíme každodenně. Co se týká té Federace židovských obcí, tak máme v dnešní době 10 židovských obcí v České republice, z toho 7 je v Čechách a 3 jsou na Moravě. A plus minus je asi 2700 členů v těchto obcích. Takže když se podíváte na to číslo, tak to je úplně jiné číslo, než to bylo před válkou, kdy to bylo 120 000 Židů, kteří žili v České republice. A z toho důvodu naší největší starostí je budoucnost, protože to, aby ty komunity přežily, bude velice těžké, řekl bych, až nemožné. A určitě za 20 let tady 10 židovských obcí nebude v České republice. A to je to, co nás samozřejmě trápí, ale změnit tento průběh bude strašně složité, protože většinou ta obec, pokud má nějaké množství členů, tak se říká, že určitá hranice, že pokud to klesne pod určitou hranici, tak ta obec už není schopná se sama obnovit nebo reprodukovat. Samozřejmě jsou možnosti, že přijde někdo ze zahraničí, jsou různé programy, že přijde třeba 3-4 zbožné rodiny, ale většinou to může přinést vlastně negativní takový aspekt do té komunity, že tam vznikají problémy mezi těmi místními a tím, co přišli a tak dál. Takže je to velice složité a my se tím zabýváme každý den. Takže to byla spíš ta obava, ta asimilace, něco takového? To není jenom asimilace, to je samozřejmě, to je vlastně i způsob židovské identity, protože ta židovská identita v dnešní době je strašně rozmanitá, je složitá, každý si cítí židem jiným způsobem a samozřejmě v těch rodinách potom ta židovská identita, ať jakákoliv, tak se určitým způsobem vytrácí, pokud ty lidi nemají zájem nějakým způsobem na tom pracovat, nebo třeba ty komunity některým neposkytují tu možnost, aby na tom mohli pracovat. Ale za druhou stranu musím říct, že třeba u nás tady v Olomouci si to množství členů 154 držíme už nevím, 8 let a ta nejstarší generace samozřejmě pomalu odchází, ale pořád přicházejí noví členové a to nejsou jenom narozené děti, těch jenom pár, to je 4-5 dětí, ale jsou to lidé, kteří se navrací vlastně ke svým židovským kořenům z různých důvodů. A to je, co nás vlastně do dnešní doby drží ještě na vodě, myslím, v tom množství. Ale ten zdroj jenom musí vysknout, že to není možné do nekonečna, že tady budou pořád noví a noví lidé, kteří budou vyjevat své židovské pořeny.
s tou židovskou identitu, tak takové obecné členění, jako je asi schematické, že v České republice je, řekněme, pro plus-minus ortodoxní, konzervativní a liberální, asi se to různě nějak... No já bych to nečlenil z náboženského hlediska, tu židovskou identitu, tam může být kulturní, sociální, náboženská... Rozumím, mě teď zajímalo spíš, jakoby už ti členové třeba chodící do obcí, jak se tohle třeba projevuje, tady tyhle různé proudy, jsou třeba některé obce víc, jakože skutečně liberální, jiná obec třeba ortodoxní, jak tohle je v té praxi, jo? Protože samozřejmě člověk, když o toho nevidí, tak třeba slyší tyhle pojmy a neví si, jak to v té konkrétní obci třeba probíhá, že? Tak nejvíc je samozřejmě nejvíc ortodoxní nebo ta zbožná obec, je, dá se říct, pražská obec, nebo má nejvíc v tom procentuální zastoupení, nebo v tom množství má zastoupení těch zbožných židů jako členů, ale to ještě neznamená, že tam během týdne je míňan v synagoze. Jo, a také je problém v tom, že ti lidé, když jsou členové zbožní, tak třeba tam jsou různé problémy na té obci, takže nechodí do těch stejných synagog a tak dále. Takže není to úplně jednoduché i v té Praze, ale samozřejmě 98% členů židovských obcí jsou lidé, kteří nežijí židovským životem. Podle náboženství. 98%. To jsem teď odlázil, ale jako jestli to je 95, nebo je to 92, nebo 97, je to prostě většina, velká většina. Já bych třeba ještě například v brněnské obce, kde máme ortodoxního rabína, kde máme vlastní jídelnu, která vaří košer a tak dále. Máme mikve, což jsou vlastně předpoklady pro ten ortodoxní způsob života, tak vlastně členská základna není ortodoxní. Chodíme na svátky, lidé chodí se zúčastňují bohoslužeb, ale samozřejmě není to v žádném případě jako Brno ortodoxní komunita. A když se teda ještě zeptal, Petr tady zmiňoval spíš ty jako obavy z té budoucnosti, snižování počtu členů. Jaké bys viděl případně i vy v těch vašich obcích, to, co vám dělá radost? Třeba Petra poprosím z toho celorepublikového pohledu, jak třeba se od roku 89 třeba zvětšila možnost košer jídla, pařící košer jídlo a tak dále. Jestli bys mohl změnit některé ty radosti? Tak ty služby, které ty obce nabízejí, jsou úplně někde jinde, než byly na začátku 90. let. Ten servis funguje mnohem lépe. Pokud někdo má zájem získat ty informace, nebo chce jíst košer, nebo chce... Samozřejmě v té Praze je to jednodušší, to Marta určitě může říct, ale i v těch malých obcích, pokud ta obec má zájem, tak není to takový velký problém. Pražský zemský rabinát vydává košer seznam, je možné si objednat košer víno, košer maso a tak dále, a tak dále. Je třeba, někdo může Vídeň je blíž než Praha z Olomouce, takže když někdo chce jít do košer obchodu, tak si jde do Vídně nakoupit a nejde do Prahy, v té Vídně to může být nejlevnější. Takže je to mnohem jednodušší, ale to ještě neznamená, že by to ty lidi, teď když se bavíme o tom košeru, to se zajímalo, ale je důležité, z mého pohledu je důležité, že ta organizace jako židovská obec by měla držet tu židovskou identitu tím způsobem, že prostě, když se jde na židovskou obec, tak je tam košer jídlo, je tam prostě bohoslužba tak, jak má být a samozřejmě ty lidé si dělají, co chtějí, je to jejich právo, ale ta organizace by měla fungovat na základě nějakých pravidel a tak vlastně se snažíme dělat i pomoci, že je tam košer kuchyně, máme košer stravu, bohoslužby jsou tradiční, ale samozřejmě většina té základny je stejně jak Brně, není zbožná, ale ty lidi se na to určitě způsobem zvykli, protože je tam určitá tradice, samozřejmě v některých obcích tak nemusí být a funguje to jinak. A já se třeba, já když to vidím z něčku, když se podívám třeba na obnovu židovských památek, tak vidím, že tam je třeba velký posun, když jsem byl třeba ty nedávno v Hloštici, několik let jsem tam jezdil, synagoga byla zavřená, spustlá, teď asi před měsíc jsem se tam opět stavil, uvnitř to bylo krásně spraveno, takže já mám pocit, že třeba v tomhle asi hodně udělalo. Jak to je třeba se stavem památek, židovských památek v České republice, s jejich obnovou a... Tak ta obnova probíhá, teď máme třeba projekt
revitalizace, je to obnova 10 objektů. Nadační fond obětem holokaustu sponzoruje každoročně projekt Federace židovských obcí, kdy se vlastně 5 milionů investuje do židovských památek, ale to množství je tak velké, že a těch peněz je tak málo, že jsou pořád místa, která vlastně se určitým způsobem udržují, neopravují se. A já bych chtěl říct, jako pro mě osobně je to problém, protože my jsme převzali takové množství památek, kdy vlastně v každém místě byla nějaká židovská obec, měla svůj hřbitov synagogu a financovala opravy nebo obnovy těchto objektů. V dnešní době ty židovské obce neexistují a všechno to vlastně padá na ty zbývající subjekty. A těm subjektům se nedostává samozřejmě financí to obnovovat a ještě k tomu utrácet peníze tímto směrem, tak vlastně, když to je laicky, tak to je investování do kamene. Ale my právě, že na druhou stranu dnešní době potřebujeme investovat do lidí a myslím, že nějakou budoucnost. Hmm. Takže je to složité rozhodování a i v naší ve federaci je hodně názorů, že prostě ten kámen je důležitější pro někoho a je to samozřejmě problém. Já myslím, že tohle je hodně společné třeba i třeba s ostatními církvemi, že prostě třeba mají třeba papírově hodně členů, méně těch aktivních a taky často i třeba v těch městech nebo vesnicích, kde je málo těch věřících, stejně se třeba ty kostely snaží spravovat a tak dále a taky tam asi to dilema, jestli investovat do toho kamene nebo do toho lidského potenciálu. Takže možná to máte společné. A tady jsem se možná ještě zeptal tebe jako předsedy židovské obce na téma aktuální církevní restituci, vy jste vlastně taky vnímání jako církev a potom s tím související téma, jaký máte vztah vůči křesťanským církvím a vůči představitelům, jaký máte vzájemné vztahy s křesťanskými církvami tady v České republice? No, tak my samozřejmě spolupracujeme s ekonomickou radou církví a Českou biskupskou konferencí Federace židovských obcí a podíleli jsme se na té dohodě, která vyústila zákon o církevních restitucích. Pro nás je to samozřejmě nevýhodné, bohužel. Ten zákon je výhodný pro stát a asi bude výhodný také pro tu největší církev, ale... Nálas. Pardon, já slyším sám se tak česky. Paní doktorko, kdybyste si dal mikrofon blíž. Takže ten, jak jsem říkal, spolupracujeme s Českou biskupskou konferencí a s ekonomickou radou církví a podělili jsme se na dohodě, která vyústila v ten zmiňovaný zákon. Pro nás bohužel, nebo pro většinu církví je ta konečná dohoda nevýhodná, je výhodná pro stát z dlouhodobého hlediska samozřejmě, protože já to můžu říct jednoduše v číslech, my jsme církve dostávali 1,5 miliardy každoročně na svůj provoz, speciálně na platy duchovních za rozpočtu ministerstva kultury. My jsme Federace židovských obcí měli velice malý podíl na tom, to bylo jenom 12 milionů ročně a vlastně o tyto peníze přijdeme během 17 let. Na druhou stranu sice dostaneme nějakou finanční náhradu, ale ta finanční náhrada, i když ji uložíme na nejlepší úrok, tak nikdy nedá ročně 12 milionů korun, to znamená vlastně, že těch peněz bude míň. A co se týká restituovaného majetku, tak co já vím, tak zatím to jsou nějaké hřbitovy a další místa, která budou potřebovat jenom investice další. Takže to není, já co vím, můžu říct osobně za židovskou obec Olomouc, my jsme našli jediný majetek, který můžeme restituovat na základě tohoto zákona, je to nějaká role Udomašova, asi 2 hektarová, kterou můžeme pronajmout tak za 2,5 tisíce korun ročně. My máme 10x 2 metry chodníček okolo hřbitova. to jsme víno. takže vlastně problém, jako mě mrzí ta atmosféra té společnosti z hlediska toho politického vlastně boje, protože ty politické strany to využívají, to téma, jenom s čistým cílem získat volební hlasy, ale ta realita je úplně někde jinde. A ještě teda ta poslední otázka moje, pak dám prostor vám. Jestli byste teda zmínil ten vztah s ostatními církvemi, jaký máte
vztahy, jak spolu spolupracujete, jestli jsou dobré vztahy nebo máte nějaké problémy? Tak vztahy jsou dobré, třeba teďka se připravuje právě prohlášení k volbám, protože to téma těch restitucí ještě je v éteru, takže vlastně připravuje se prohlášení Federace České biskupské konference a ekonomické rady církví k tomuto tématu, nebo se připravuje další prohlášení týkající se proti romským nálám ve společnosti, takže jsme v úzkém kontaktu a spolupracujeme na tématech, které jsou nám blízké. Samozřejmě jsou témata, na kterých se neshodneme, tak na těch nespolupracujeme. Můžeš je změnit, nebo? To mě žádný nenapadá, ale bude jich hodně. Dobře, dobře. Tak máte prostor ptát se vy, prosím. Pokud se někdo ptá, nebude, tak se doptá já. Nebo Petr Papouši, když jsme se bavili, o čem se budeme bavit, tak říká, že se bude ptát on mě, ale to myslím, že na místě. Takže, prosím. A začnu samozřejmě, jsou v Bratislavě největší, ale i v Košicích je velká obec, ale i v dalších lokalitách, které jsou funkční, které mají prostě všechno to, co židovské obce mají mít. A řekla bych, že dokonce ta členská základna, pokud se nemýlím, je širší než v České republice, ale v Bratislavě třeba určitě 800 členů. Pozice Brna se na to zdá být hodně. Pozice Prahy je to málo. Pozice Prahy je to málo. A já bych řekla, ale tam vzhledem také k historické situaci na Slovensku je, bych řekla, větší základna lidí, kteří jsou opravdu jaksi věřící a praktikující tradičně, pokud já teda vím, zase ať teda neřeknu něco, nebo to, co jsem, co vím, jak to vypadá třeba v Bratislavě nebo v těch Košicích, zatímco mi třeba opravdu rabíny, kantory a tak dále, pány, kteří mohou vést bohoslužby poměrně složitě, jsme vždycky zháněli, když jsme měli rabína, tak tam to celkem funguje poměrně dobře v těch obcích. Tak to slovenské židovství, židovstvo bylo vždy víc zbožné než to české. Na Slovensku ta komunita byla vždycky zbožnější, oproti tomu ta česká komunita byla asimilovanější a v dnešní době fungují Košice a Bratislava. A pak jsou jako Nové Zámky, Kalanta a ještě další obce, ale některé jsou jako už velice, velice malinké, ale snaží se organizovat v Komárně, taky obce, co vím, Komárno. Takže se snaží organizovat ten náboženský život tak, jak jsou schopní, no, ale jak říkám, Bratislava a Košice jsou ty největší a nejvíc co do počtu a nabízených služeb. Tak, teď paní tady v druhé řadě, prosím. Připomeňte časopis a vydavatelskou činnost židovské obce. Myslíte o Olomoucké nebo obecně v České republice? Aktuálně? Tak aktuálně židovské většina, více než polovina židovských obcí vydává vlastní zpravodaj nebo časopis pro své členy. Většinou je interní a není veřejně dostupný. Já, pokud dobře vím, tak Praha vydává své obecní noviny, Liberec svůj zpravodaj Tachles se jmenuje, Olomouc svůj Chajinu, Brno svůj Kachol Velava. Ostrava vydává svůj zpravodaj, ale nevím, jestli úplně pravidelně. To jsou židovské obce a Federace židovských obcí vydává Věstník, který navazuje už na předválečnou, myslím, během komunismu byl vydáván. A Roškode, který je běžně přístupný a dostupný a online na stránkách, vždycky s časovým, myslím, měsíčním zpoždění online na stránkách Federace, 2 měsíců na stránkách Federace židovských obcí. Chce to ještě někdo doplnit? Ale každá ta židovská obec, vesměs, no všechny židovské obce mají webové stránky, někdo víc, někdo méně aktivní. Brno, Olomouc, Ostrava, Liberec, Praha,
Děčín už míň, Ústí ne, Teplice, Plzeň i Karlovy Vary mají webové stránky, kde o své činnosti informují jednak své členy, ale jsou tam informace i pro veřejnost, že kdybyste jeli do různých lokalit, tak tam minimálně informace kontaktní tam naleznete, můžete se doptat na všecko to, co vás v tom regionu zajímá, už to jsou památky nebo návštěva toho nebo onoho místa. Tady taková ta publikační činnost a vůbec ty aktivity vždycky souvisí a stojí a padají s několika aktivními lidmi, kteří když v té obci jsou a najdou se, tak prostě to funguje. Funguje to třeba fantasticky na profesionální úrovni, že třeba my teď máme výbornou paní knihovnici, kde máme úžasné aktivity, knihovnu máme velkou a tak dál. Myslím si, že funguje docela pěkně i už tradičně ten náš časopis Kachol Vela Van, ale zase musím říct, že třeba Olomouc má ten svůj časopis profesionálně vedený. Vždycky to prostě záleží na tom, jak se poskládají lidé, jak se lidé najdou, jak mají sílu, energii a možnosti taky pracovat. Prostě jak, je to jak s ochotnickým divadlem prostě. Tak. Já bych za federaci ještě doplnil, že federace teda má nakladatelství nebo má Sefer SRO, které vydává jak knihy, publikace týkající se židovské náboženské tematiky nebo židovské tematiky. Posledních letech například vyšel překlad Chumaše prvních pětní Mojžíšových od Rabbi Sidona nebo další důležité knihy. Dále je to ten Roš Chodeš, který také spadá do toho. A v neposlední řadě je to vlastně digitální médium, je to židovský tiskový informační servis, což je na mobilní stránka ztis.cz, který vlastně má za úkol informovat o dění v té židovské komunitě a především v Izraeli, co se děje pokusem o určitou objektivitu tím, že se překládají různé zahraniční tisky nebo média a jsou to zprávy, které jsou ověřené. A v Olomouci samozřejmě máme Chajinu, což je naše výkladní skříň. Tady. Což my uznáváme, tak. Přesně tak. Výborně, teď má paní ve třetí řadě, prosím. Polovinu života se prožila v Brně, proto tam dotaz na Brno. Židovská obec brněnská spolupracuje nějak, nebo má vztah k Židovskému muzeu v Brně? Židovské muzeum v Brně vlastně není. My máme pobočku Židovského muzea Praha, které vlastně provozujeme ji u nás na obci na třídě kapitána Jaroše. Takže tolik asi. My vlastně muzeum nemáme žádné a v Brně žádné židovské muzeum není. Já mám docela záměrný a věcný dotaz. Brně byla překrásná výstava život a utrpení brněnských Židů. Já jsem pátrala po osudech mých posledních židovských spolužaček, s kterými jsem chodila až do Klínky v Brně. Obrátila jsem se na židovské muzeum, pomohlo mě i muzeum města Brna, přijeli za mnou do Olomouce, udělali se mnou dlouhý rozhovor, žádali po mně fotografie ještě ze školy, tak jsem jim zaškrtla, které byly ty mé židovské spolužačky. Dokonce osud jedné rodiny se podařilo celý vypátrat a poslali mě ho. A teď si přesně nespomenu, si magistra Kleinová pracuje tam, v židovském muzeu. Byla magistra Krňák v Brně. Prostě ta byla u mě tady v Olomouci a říkala, že vypracovali program pro návštěvy škol a já jsem jim to aj měla podepsat, že bych provázela slovem ty moje vzpomínky i obrazem. Bylo letos tak horké, že jsem se do Brna nedostala, tak si dovoluji dotaz. Existuje tady ta možnost, že bych přijela do Brna a mohla ten program pro ty školy vidět a nakonec i sebe tam vidět a slyšet?
Já určitě, pokud ten program opravdu byl realizován, a vzhledem k tomu, že vím, že ty programy pro školy o holokaustu nebo prostě o vztahu a tak dále, jako k židovské komunitě a tak dále, tak ty prostě probíhají. Já zkusím zjistit, co se dá v tomto konkrétním případě a vás pak poprosím o nějaký kontakt, až tady skončíme a určitě něco najdem a nějak to zrealizujeme. Moc děkuji. My taky. Tak výborně za zprostředkování kontaktu. Prosím paní, tady v první řadě. Největší židovské osídlení bylo v Třebíči a Polné. Jak to tak vypadá dneska? Kolik je tam Židů a jestli jsou tam židovské obce? Tak židovské obce ani v Polné, ani v Třebíči samozřejmě, tedy bohužel samozřejmě nejsou. A v Třebíči je, myslím, jedna paní, jestli se nemýlím teď, náš pan místopředseda a bývalý pan předseda Pavel Fried je rodák z Třebíče. Naše paní knihovnice je také rodačka z Třebíče, o které jsem říkala, jak výborně vede knihovnu, pokud já vím. Ale v Polné určitě nikdo není a Třebíče tady už taky nevlastně. Ale synagoga v Polné je jedna z těch 10 památek, která jsou teď velmi s velkou pompou rekonstruována, takže pokud pojedete do Polné, tak určitě stojí za to navštívit. Já dám takovou vsuvku, zítřejší přednáška tady v muzeu umění se názorů se bude právě věnovat těm 10 obnoveným synagogám, respektive tomu projektu, takže pokud říkáte, že tam je tahle synagoga, tak určitě přijďte. Dobře, pan Hrbek, na otázku. Já bych navázal tady na paní z Brna původem a vrátil bych se na panu předsedu, že byste mohl říct něco o databázi, která se u židovské obce Olomouc dělá s výzvou k obecenstvu. My už vlastně, už to bude třetí rok, nebo no, už to bude třetí rok, což už není ani možné, bude to čtvrtý rok teďka. Běží u nás program tvorby databáze Židů žijících v Olomouci před druhou světovou válkou. My vlastně sbíráme informace z archivů, jsou to policejní přihlášky, ohlašovací listy. Máme samozřejmě další materiály od lidí, kteří nám je poskytují. A snažíme se tu databázi dávat dohromady, skenujeme fotografie. A až to bude jednou hotové, tak bychom to chtěli dát na web. Takže zatím se to ukládá u nás na židovské obci. A ten původní záměr, proč to vlastně vzniklo, nebo ten projekt databáze vznikl, bylo, že jsme rozjeli projekt Stolpersteine, což je pokládání pamětních kamenů před dům, kde daný člověk bydlel předtím, než byl transportovaný do koncentračního tábora, tam zavražděn. Takže tyto kameny se tady pokládají, vlastně se pokládají v celé České republice, zase musím říct, že Nadační fond obětem holokaustu tento projekt podporuje jak v celé republice, tak podporuje i tvorbu té databáze u nás. A my ty kameny pokládáme a na základě těch získaných informací jsme schopni dotazům ze zahraničí nebo dotazům i z České republiky můžeme odpovědět na tyto dotazy a ty informace vlastně jsou potom shromážděny na jednom místě u nás. Ta databáze vzniká velice pomalu, ale my to říkáme při každé příležitosti a děkuji za připomenutí, že vlastně pokud má někdo nějaké informace nebo ví o někom, kdo má nějaké fotografie z předválečné doby týkající se židovské komunity nebo má nějaké zprávy, tak budeme rádi, když přijete na židovskou obec a tyto informace nám poskytne. A také samozřejmě, pokud někdo má zájem o položení pamětního kamene pro nějakého příbuzného nebo pro známého nebo pro kamaráda, tak také my jsme schopni to zorganizovat, částečně i zafinancovat. A čím víc lidí bude mít tento zájem, tak my budeme jenom radši. My v podstatě děláme to tež také, vlastně máme vlastní archiv a jedna naše členka je profesionální archivářka, která se tady tímto zabývá a vlastně koordinátor té akce Stolperstein pro Českou republiku je vlastně u nás z Brna, takže v podstatě to, jak si dělají asi všechny obce a snažíme se tím způsobem aspoň prostě nezapomenout a udržet v té paměti prostě ty generace, které tu byly.
Tématy. Tam všechny obce to nedělají. To určitě ne. Pan Hrbek, jenom chtěl jsem se doplnit. Já bych ještě využil toho, že poslední 10 minut tady bude paní ředitelka nadačního fondu. Jestli by něco řekla o funkci nadačního fondu obětem holokaustu. Děkuju, pane doktore. Pan doktor je jinak autorem Chajejnu, jenom že bychom mu mohli chválit časopis. A pan doktor Hrbek je tak místopředseda naší správní rady. Já a za těch už práci teda děkuju, tak tím tady. Já bych ráda řekla, že nadační fond, to už jste několikrát zaznělo, že nadační fond obětem holokaustu platí to či ono, tak skutečně financujeme široký spektrum aktivit židovské komunity za účelem jednak zmírnění křiv a současně ve prospěch budoucnosti židovské komunity v České republice. Byli jsme založeni v roce 2000. Já jsem že tady nesla výroční zprávy, tak tam úplně na konci bych několik mělo být a náš info byl ten, který čtvrtletně vydáváme. V roce 2000 nám český stát převedl za účelem zmírnění některých majetkových křivd způsobených obětem holokaustu 300 milionů korun, o které my se staráme, pečujeme o ně a se z nich financujeme právě projekty, zejména židovských komunit, židovských obcí, ve čtyřech základních oblastech. První je péče o židovské památky. Synagogu v Lošticích jsme mnoho let podporujeme, ale to po první po dlouhé době ne, z technického ale důvodu, ale do Loštické synagogy jsme dali něco přes 1 000 000 korun, jenom pro informaci, že jsme byli jedni z prvních donorů a vlastně ty naše peníze potom přilákaly další donátory, takže ta synagoga stála už miliony, ta rekonstrukce, ale ten základní kámen byl od nás. Takže i to je jedna z našich prací, vlastně přilákávat další peníze, další prostředky. Takže to jsou památky, pak samozřejmě naší prioritou je péče o přeživších Shoa, holokaust. Třetím programem je program Připomínka, podporujeme vzpomínkové akce a vzdělávací projekty o holokaustu. A ve čtvrtém programu Budoucnost podporujeme rozvoj židovských komunit a všechny komunitní aktivity, jako jsou projekty vzdělávání pro rodiny s dětmi, vzdělávání judaismu a tak dále. Tak to je o nás. A každoročně ještě nějakou dobu budeme fungovat. Věříme, že se nám podaří získat další prostředky, že za 4, za 5 let nebudeme muset ukončit naši činnost, protože ty naše prostředky jsou zásadní, ale jsou velké v těch rozpočtu, zejména těch malých obcí. Takže díky tomu je vlastně řada projektů financována. Všechny informace od nás najdete na našem webu všech podpořených projektů. Tak no já bych k tomu právě řekl, že to souvisí s tím problémem těch financí, že ten nadační fond teoreticky, pokud se nepodaří získat další finance, tak v roce 2017 by vlastně měl být vyčerpaný, což byl jeden z velkých zdrojů jak pro ty malé obce, tak pro federaci. A my sice, i když dostaneme, jak jsem říkal, tu finanční náhradu, tak ty peníze, které nebudou v tom nadačním fondu obětem holokaustu, budou strašně chybět a nikdo nám je nenahradí. Takže ta situace pro nás do budoucna bude velice složitá. Já děkuji paní Martě Malé, která už musí odejít a vystínat, a se s ní rozloučíme potleskem a můžeme pokračovat. Diskuzi ještě můžeme pokračovat vzadu Alexandry Ništa. Děkuji, já jsem ráda, že jsem poprvé tady, opravdu je to hrozně přímý vidět, jak v praxi ty prostředky fungují a jsou, že tady máte tolik lidí. Tak přeju všechno nejlepší vašim dnům židovské kultury, ať se daří ostatní dny taky. Tak děkuji, nashledanou. To byla důležitá poznámka, sponzoři se mají vždycky uvádět, mě to taky napadlo, ale v rámci tady komunikace jsem to poměl, takže děkuji kolegovi za nápravu. Máme tady nadále předsedu židovských obcí České republiky a paní Plíškovou z brněnské obce. Máte další prostor na dotaz, prosím. Já bych se chtěla zeptat pro srovnání, jak velká byla židovská obec před druhou světovou válkou v Olomouci, konkrétně. V
Olomouci bylo 2500 členů židovské obce. Takže před válkou říkám, jako jsou zdroje, které tvrdí, že to bylo 2500 členů. A dá se říci, že po zabrání Sudet to množství těch Židů ještě narostlo, protože samozřejmě oni ze Sudet utekli sem směrem do Olomouce, takže mohlo to být, těch Židů tady mohlo být kolem 3000, dá se říct. No. Pardon, jenom v Brně to bylo 12 000 před válkou. A současně v Brně jsme možná přesahli 300, jo, jste Petr to říkal na začátku. Dobře, tam pán, prosím, otázku. Když se bavíte o té židovské obci, jak veliká židovská obec byla třeba v roce 1935, nebo tě, ještě, kdy v podstatě věřím, že žádný nějaký protižidovský národ tu nebyl, to předpokládám. Ptáte se na Olomouc, nebo? Ne, já se ptám celé České republice. Celé, já bych dokonce bral celé Československo nebo Českou republiku. Dobře. Abych si udělal pohled, představu. Jak veliké množství lidí hlásící se v židovské kultuře do tehdy. 30. letech přibližně. Na stejné území je kolik je jich dnes. Dobře, prosím. Tak já bych jsem říkal, že v České republice žilo asi 120 000 Židů. Kdybychom se bavili o celém Československu, tak tam... Tak já jenom chci naznačit, že vlastně, kdybychom brali celé Československo, tak ty čísla by bylo víc než 300 tisíc, myslím, protože tam se ještě bylo část Ukrajiny, která tenkrát patřila za Karpatská vstavu. Tam bylo hodně, tam žilo hodně Židů, takže... Ale říkám, Česká republika bylo 120 tisíc Židů. A teď? No teď na papíře máme 2600 něco. No je to ještě takové bizarní, teda vzhledem k té situaci, protože z některých rodin jsou členy obce děti jenom a nejsou tam rodiče, nejsou tam prarodiče, a nebo naopak je tam třeba, jsou tam prarodiče a už tam nejsou rodiče a děti. Takže to je zase otázka té identity a vůbec je to poměrně složitá záležitost. Je to otázka taky obavy samozřejmě třeba té nejstarší některých lidí, kteří přežili, nebo té nejstarší generace. A prostě není to jednoduchá otázka identity, je velmi oblíbená otázka v jakékoliv židovské komunitě, při jakékoliv sešlosti. Já jsem se na dnešní konferenci pro pedagogy, která probíhala před tohle přednáškou divadla hudby, dozvěděl o tom, že tady tohle nějak souvisí s tím, jestli členem obce je Žid podle takzvané jako halachický Žid, anebo práva návratu, tak jestli by mohl poprosit jenom stručně třeba, abychom se v tom zorientovali? Tak dá se říci, že pravidla Federace židovských obcí nebo statut Federace židovských obcí umožňuje každé židovské obci si zvolit členství tak, jak chce, a buď může mít členství takzvaně halachické, to je v případě, kdy vlastně, protože to židovství se dědí po matce, takže pokud od daného člověka matka byla židovka, tak ten člověk je židem. Takže to je členství halachické, takže kdo je halachickým židem, může být členem, nebo může být po otci nebo po matce, anebo po dědečkovi nebo po babičce. Co já vím, tak pražská obec je jediná, která má členství vlastně halachické. Je možné ještě, že Karlovy Vary to tak mají, ale nejsem si úplně jistý. Ale zbývající obce mají to členství podle práva návratu. To znamená, že mají tu možnost toho členství otevřené co nejvíce. A to právo návratu, ten název pochází od zákona, který vznikl v Izraeli po vzniku Izraeli v roce 1948. Je to zákon, kdy každý, kdo měl babičku nebo dědečka Žida, tak má právo se přistěhovat do Izraela a získat izraelské občanství. Vychází to, je to takové, bohužel ty pravidla byly stanoveny podle Norimberských zákonů z roku 1935, protože podle Norimberských zákonů z roku 1935 vlastně ta populace židovská byla označena jako Židé až do podle toho, když babička dědeček byl Židem. Samozřejmě to už bylo to rozšířenější, okruh, ale pokud by nacisté měli tu možnost, tak vlastně by to konečné řešení židovské otázky vykonali
až do tohoto velkého okruhu osob. To znamená, že na základě toho vznikl tento zákon a židovské obce, to je vlastně ta konečná hranice, dál už se nedá jít, takže pokud někdo měl třeba se zjistí najednou, že jeho dědeček byl Židem, nějakým způsobem se začne zajímat o jeho předky a dojde tady k tomuto závěru, tak vlastně má možnost se přihlásit nový člen židovské obce v Olomouci nebo v Brně. Má možnost být členem, ale zase je to jeden okruh a potom je to ta otázka opravdu náboženská, ale například nemůže být vyvolán ke čtení story, nemůže se počítat do miňanu a tak dále, takže to z toho vyplývají zase další záležitosti. Záleží potom, kdo, jestli tam je liberální rabín, konzervativní rabín, tam jako to bychom se mohli bavit 3 hodiny jenom. To nebudeme, ale já se ještě zeptám, jak je to s konverzí, ačkoliv židovství není prozelitické náboženství, tak jak je to, kdyby tady náhodou někdo z přítomných chtěl konverzovat k židovství, tak jakým způsobem se to děje? Je to složité, ať to radši nedělá. To je první, co mu řeknou, že se zblázním, jako by to. Dobře, a kdyby tak nějak stručně... Proč tak komplikovat život a celé své rodině? Jako v České republice je možná jenom ortodoxní konverze u pražského Bejdinu, ten Bejdin je soud. A je vlastně soud, jako tím myslím, že se skládá z rabínů, ti rabíni přijíždí z Izraele. A ten proces je dlouhodobý, může trvat třeba 3 roky, 4 roky. A vlastně je to taky, tady je to způsobené tím, že ten rabínský soud přijíždí do té Prahy třeba 2x za rok, někdy jenom 1 za rok, takže vlastně není to tak častá návštěva. V Izraeli to může proběhnout i rychleji, ale tam je to samozřejmě komplikované z jiných důvodů. Ale první, co vlastně se ti rabíně, jsou teď proč bych chtěl konvertovat tomu židovství a tak dále. A je základním pravidlem, že ho musí 3x odmítnout. Ti rabíni, no. To je prostě základ, protože tam jde o to, vlastně nejde o to, co ten člověk umí o tom židovství nebo ví o tom židovství, ale ti rabíni, kteří rozhodují o té konverzi, chtějí být přesvědčení nebo rádi by věděli, jestli to ten člověk myslí vážně, protože v dnešní době samozřejmě může být půl roku buddhistou a půl roku křesťanem a půl roku židem a je to velice moderní někdy. A problém je v tom, že pokud se někdo stane židem, tak už je židem do smrti a i když už potom zase utíká dál, jo? Že vlastně z toho náboženského hlediska my se potom už na něho díváme jako na žida. A proto by vlastně to mělo být něco stálého, to rozhodnutí, nebo by to mělo být něco reálného a nemělo by to být rozhodnutí nějakého člověka, třeba kterému je 18 let a najednou to začne bavit. A je tenhle konvertita, když teda vydrží ten proces, je vnímán rovnoprávně s těmi rodilými židy, nebo tam někdo se na něho dívá jako skrze prsty? Tak samozřejmě podle halachy, podle židovského práva má i absolutně 100% na stejné úrovni jako rodilý žid, když to řeknu tak jednoduše. A když se podíváme do židovské historie, tak mnoho významných rabínů byli konvertité, které najdeme v Mišně, v Talmudu, takže to byli lidé, kteří byli doopravdy významní, jedni z nejvýznamnějších rabínů a byli to konvertité, ale samozřejmě na druhou stranu židé jsou pořád jenom lidé a samozřejmě lidé mají dobré i špatné vlastnosti, takže i u židů se projevují špatné vlastnosti, takže samozřejmě dochází k tomu, že někdo se může na ty konvertity dívat přes jináčí brýle. Nicméně z hlediska náboženského je to v podstatě, nerada používám slovo hřích, ale je to prostě špatně připomínat konvertitovi, který jako opravdu prošel tou konverzí, protože to není jednoduché v tom judaismu, že není jako židem jaksi halachicky po mamince, tak to jako děkuju. Se považuje za velkou nepřístojnost. Děkuju, já nechci konvertovat, ale zajímalo mě to, děkuji. Prosím, vzadu. Jak je tady na to nadávě, že jestli vlastně mnohdy to třeba nemělo efekt,
To znamená otázka apostaze, odpadnutí od víry, od židovství. Ano. Jednoduše i ten člověk, samozřejmě na tyto případy se nahlíží úplně jiným způsobem, i stát Izrael na ně nahlíží, nebo jako ty instituce na ty lidi nahlíží z hlediska třeba přistěhování do Izraela nebo tak, takže si to bude, že ty lidé to dělají pod nátlakem, ale jak jsem řekl, i když ten člověk to udělá dobrovolně, třeba to udělá v roce 1950, třeba řekněme po válce, konvertoval ke křesťanství nebo se stal buddhistou, tak pořád, pokud přijde do synagogy, tak bude brán jako živý žid, i když třeba bude říkat, já jsem křesťan. Tak samozřejmě, pokud ten člověk by řekl, tvrdil, jako, že já jsem věřící křesťan, tak ten rabín ho nebude volat tétoře, nebo by ho nepočítal do toho dne. Ale pokud by řekl, pokud bychom věděli, že třeba konvertoval a nějak by to neřešil, tak ho teoreticky může započítat do toho jménu, takže může brát jako, jak bude považovat jako halabického žiha, to už samozřejmě záleží na té. Samozřejmě velký rozdíl, pokud opravdu ti lidé to udělali účelově v té historické situaci, kdy šlo o život, a byl to vynucený vlastně krok, a něco jiného je, když jako prostě dobrovolně s plným vědomím prostě konvertuje ke křesťanství a žije prostě ten nový způsob života a jak si plně, tak to je prostě respektováno. Dobře, já jsem chtěl říct, že zajímavé je, že když někdo chce vstoupit do židovské obce, tak tam je jedno z podmínek, že musí, nesmí být členem jináčí náboženské uskupení, takže samozřejmě pokud stává se, že třeba někdo, takoví lidé, kteří byli pokřtěni třeba v roce 1938 svými rodiči nebo v roce 1939, anebo třeba i později, tak vlastně, když se vrací k nám, tak musí vystoupit z téhle církve a pak se můžou stát členem židovské obce. Nedodržuje, ví se to o něm, ale pořád to nic nemění, na rozdíl třeba od toho, pokud někdo konvertuje třeba v ortodoxním prostředí, tak tam už prostě jinou možnost asi nemá, než to dodržovat. Tak. Já myslím, že se na něm v dnešní době už nepohlíží jako na špatného žida. To by tě špatný žid bylo až moc, ale já jsem říkala z vyššího principu marního. Ano. Ta realita je úplně jináčí než prostě v 18. století, když židé žili jenom v getech a žili prostě v uzavřených komunitách a žili podle svých pravidel, že po roku 1806, kdy poprvé Napoleon dal občanská práva, tak se vlastně ty stavidla otevřely a nastala asimilace pozvolná a dnes jsme tam, kde jsme a všichni od rabínů po předsedy až po ostatní lidi, kteří se tím zabývají, chápou tu situaci a nemůžou těm židům říkat, že jsou špatní židé. Možná ne dokonalý židé. Dokonalý žid neexistuje. Aha, dobře. A tak spravedlivý pojem, jako spravedlivý, to nemá nějaký ekvivalent třeba v svatosti křesťanství, není to tam nějak ten spravedlivý, mezi národy to vím, ale tzadik nějaký... Tak samozřejmě jsou lidé, kteří jsou spravedliví, no, kteří se snaží být dokonalými z hlediska těch židovských pravidel. A jako vlastně cílem toho náboženství nebo toho smyslem z toho náboženského hlediska v tom židovství je vlastně náprava světa. Vlastně naším posláním tady na zemi je zlepšovat ten nedokonalosti v tomto světě, aby ten svět byl lepší a dokonalejší. Teď pán v tom zeleném, ten ještě neměl otázku. Ta komunita zachraňuje, jestli je to právě, třeba v křesťanství by to bylo tak, že ta komunita má nějaký misijní charakter, jestli u vás to nějak jenom z tradice, nebo z toho právě posvěcování toho světa tím, že tam ta komunita je, nebo z jakého důvodu se to takhle zachraňuje?
zachrání se z toho důvodu, aby ta komunita měla, aby přežila v tom místě, kde prostě byla třeba stovky let, že? Aby ti lidé nevymřeli, ale není to něco jako ve smyslu misie, spíš na druhou stranu vlastně z hlediska toho náboženského by hodně lidí tvrdilo, že se mají všichni odstěhovat do Izraele a ne, že mají zůstávat jako v Galutu, což je mimo Izrael, v diaspoře, ale já si myslím, že ta diaspora nebo to židovství, židé, kteří žijí v diaspoře, jsou velice důležití jak pro Izrael, tak pro obohacení života. Ono je to opravdu velmi složité v té praxi v těch jednotlivých komunitách, protože 90% manželství je smíšených samozřejmě a to záleží vždycky na té konkrétní situaci, jak budou vychovávat děti, jestli prostě se rozhodnou, že ten partner se jak si může hlásit k té komunitě, jestli to nepovažují za nebo něco, co by mohlo nějak zkomplikovat ten život nebo zkomplikovat ten partnerský vztah, protože opravdu to není jednoduché. A pokud se týká misie, tak ta u Židů směřuje dovnitř té židovské komunity, ne ven. Čas, to slovo můžeme použít. Čas nám už pokročil, tak dáme poslední maximálně 3 otázky pánu. Jste tam hlásil, prosím? Většinou ty kontakty vzniknou při nějaké příležitosti, že nejsou nějak, teď to myslím obecně, že nejsou nějak, jakože by byly na těch nižších úrovních, že by byly stabilní. Oni jsou stabilní spíš na úrovni té Federace židovských obcí a té ekonomické církvi a té biskupské konference. Tam jsou ty vztahy stabilní, ale na těch nižších úrovních to většinou, když k něčemu dojde nebo je třeba něco, tak ale za mých 8 let, co jsem nebo studiu vlastně. Tak, a pozvali jste se arcibiskupa na židovský festival? Ne. Dobře, my jsme ho zvali. Dobře, další, ještě předposlední otázka, tam vzadu, paní, prosím. Samozřejmě vždycky čas od času se něco objeví nějakým způsobem. Bylo období třeba, když jsem pracovala na obci jako tajemník, že jsme dostávali anonymy, že bylo to nepříjemné, člověk se někdy i s něčím takovým jaksi latentním, ten moment se někdy objeví i v tom běžném životě, že si někdo tady na tohleto vzpomene, a že bohužel začnou lidé někdy v některých situacích generalizovat, že neřeknou, že člověk XY udělal chybu, nebo je hloupý, nebo eventuálně prostě paní XY se nezachovala zrovna nejlépe, ale prostě řeknou, jo, ta židovka. Ale já bych tady tomuto třeba nepřikládala až tak velkou váhu. Spousta stereotypů samozřejmě funguje ve společnosti a mezi lidmi, ale prostě čas od času se něco takového děje. V Brně například, když jsou třeba nějaké ty pravicové pochody a podobně, které byly v minulosti, nebo v souvislosti se něco občas objevuje s děním v Izraeli a v Palestině, tak čas od času se něco objeví taky takového. Asi tak. Dobře, takže dáme poslední otázku. Paní, prosím. Já jsem měla, nebo mám dotaz, proč se v Olomouci tak málo ví o té úžasné společnosti Respekt a tolerance, která tolik
dělá pro židovskou obec, pro vědomí mladých lidí o holokaustu, protože ve školách se o tom téměř nemluví a já znám literaturu, kterou dali dohromady pan Štypl, který tam intenzivně pracuje v Roštících. Tak já myslím, že o té organizaci se ví hodně. Ta organizace pracuje jak s univerzitou, tak naši členové jejich akce navštěvují, vlastně oni nám většinou zasílají své pozvánky na akce a my je dále zasíláme naši členové, takže já si myslím, že ta informovanost o jejich aktivitách je velká. Já jsem pozvala pana Štypla na besedu do klubu kantorských důchodců v Olomouci. Bylo nás tam hodně, ale nikdo o jejich činnosti nic nevěděl. A teď ten jejich film úžasný, který byl oceněný velkou cenou, že? V rozhlase nic neslyším, v novinách se o tom málo píše. Já myslím, že by se stalo za větší propagaci. Tak na druhou stranu já musím říct, že ta organizace sice je, nebo snaží se propagovat židovskou kulturu, ale vlastně nemá s židovskými organizacemi nic společného. Že oni jsou vlastně oddělená, je to občanské sdružení, které vlastně je řízeno panem Štyplem, ale s židovskou komunitou nemá vůbec nic společného, takže jsou to vlastně oddělené, to jsou oddělené nádoby a my jsme samozřejmě rádi za to, když tyto aktivity existují a jsme rádi, když lidi je navštěvují, ale jak říkám, jsou to oddělené nádoby. Já jestli můžu tak jenom tomu jakoby rozvinout tady tohle, Divadlo hudby Olomouc pořádá pro školy různé přednášky a jedna z těch přednášek se právě zaměřuje na antisemitismus a nabízíme to školám v celé Olomouci i v nějakém blízkém okolí, takže nějakou možnost samozřejmě mají. Stejně tak v rámci festivalu tohoto Dnu židovské kultury Olomouc každoročně nabízíme školám v posledku celý týden možnost promítat filmy s tématem holokaustu, antisemitismu a tak dále, takže téhle činnosti se třeba věnujeme. Já bych chtěl poděkovat paní Pelíškové i Petrovi Papouškovi za přítomnost, jejich zodpovězené dotazy. A budeme se těšit příští rok na dalších dnech židovské kultury s tím, že ještě dám takovou důležitou informaci pro někoho z vás, koho by to mohlo zajímat. O 7:30 začíná v divadle hudby talk show Davida Hrbka s Fedorem Gálem, takže pokud byste měli zájem, tak ještě máte celkem dostatek času se tohoto talk show zúčastnit. Takže děkujeme a na viděnou.